Ahoj, já jsem Miloš a vítám vás na stránkách projektu běhejdobře.cz. Cílem tohoto projektu je rozběhat co nejvíce lidí po celé České republice. A to zejména prostřednictvím běžeckých plánů a konzultací, kterými bych chtěl své zkušenosti předat dalším lidem a pomoci jim dosáhnout jejich cílů. Což pro někoho může být v uvozovkách jen lepší fyzická kondice, pro někoho zase zaběhnutí jeho vysněného závodu. No a proč právě běh? Je to jeden z nejdostupnějších sportů vůbec. A to jak na potřebné vybavení, tak na prostředí, ve kterém můžeme běhat. Navíc je to skvělý způsob, jak se udržet ve formě a zlepšit celkovou kvalitu života. Výhody běhu jako takového jsou například zlepšení fyzické kondice, redukce stresu, zlepšení spánku, kontrola hmotnosti, posílení imunitního systému. To jsou jen některé z výhod běhu jako sportu. No a pro koho je běžecký plán určen? Plán je připravován pro všechny běžce bez ohledu na jejich úroveň nebo zkušenosti. Je ideální jak pro začátečníky, kteří chtějí začít s běháním a postupně zlepšovat svou kondici. Stejně tak je vhodný pro pokročilé běžce, kteří chtějí dosáhnout nových cílů a zlepšit své výkony. Takže je v podstatě jedno, zda dotyčný doteď neuběhl nebo neuběhla ani kilometr a je úplný začátečník, který má cíl například 50 km, nebo už pokročilý běžec, který trénuje například na půlmaraton nebo maraton. Na základě vyplněného dotazníku je vytvořen plán, který je přesně přizpůsoben vašim cílům a schopnostem. Bez ohledu na to, jestli chcete zhubnout, zlepšit kondici nebo se připravit na závod, běžecký plán na tělo vám pomůže dosáhnout vašeho cíle rychleji a efektivněji. No a jak příprava plánu probíhá? Po odeslání objednávkového formuláře a úhradě platby obdrží klient e-mailem přístup do klientské sekce plus odkaz pro stažení zmíněného e-booku zdarma. V členské sekci najdete odkaz na zmíněný dotazník, který se po vyplnění a odeslání uloží do evidence k vyhodnocení. Od této chvíle do 24 hodin obdržíte na e-mail svůj běžecký plán přímo pro vás. Plus stručný komentář s dalšími radami, jak postupovat u konkrétního plánu. Pokud vás myšlenka běhat dle předem připraveného plánu zaujala, podívejte se na pravou stranu od videa, kde najdete seznam výhod, které získáte společně s běžeckým plánem přímo na tělo. Jestli se chcete rozvíjet ještě více informací, tak se mrkněte i pod video. Tam se dočtete, co můžete očekávat a bez čeho se neobejdete. Případně navštivte i náš facebookový profil a Instagram, kde najdete spoustu dalších hodnotných informací. Pokud máte dotazy, neváhejte mě kontaktovat na níže uvedený telefon nebo e-mail. Děkuji vám za pozornost, ahoj.